Martine, Škoda Auto AS podle informací z médií přešla od letošního roku na euro. Co to znamená? My jsme přešli na euro jako funkční měnu od 1. ledna 2023. Česká legislativa to od tohoto roku umožňuje. Udělali jsme to zejména proto, abychom ušetřili náklady na hedging a na náklady, které jsou spojené s konverzí koruny na jiné měny, případně na měnové transakce. Jaké další důvody k tomu ještě mohly vést? Ten hlavní důvod je, že automobilový průmysl vlastně funguje již v měně euro. Je to proto, že je velmi propojen s ostatními zeměmi v eurozóně. Česká republika je velký exportér, Škoda Auto je jedním z největších exportérů, takže my v podstatě v té eurozóně již žijeme a toto je taková formalizace statutu quo. A bylo rozhodnutí na úrovni vedení firmy v tomhle směru jednoduché, nebo to bylo komplikované a potřeba větší diskuze? Ne, bylo to velmi jednoduché. My jsme vítali to rozhodnutí české vlády tuto možnost zavést a nám to velmi zjednoduší život a to rozhodování bylo velmi rychlé a jednoduché. Obnášel ten přechod na euro nějaké další technické dodatečné náklady nebo naopak třeba okamžité úspory? Tak samozřejmě v té první fázi je takovýto přechod spojen s náklady, zejména u těch IT systémů, ale také při proškolování lidí, ale z dlouhodobého hlediska ty výnosy a přínosy takového kroku, ty náklady vysoce převáží. Vy musíte platit mzdy a daně v českých korunách, pokud se nepletu, stále to tak je. Je to pro vaše účetnictví nějaký zásadní problém? Kdo nese třeba kurzové náklady a podobně? Tak ty kurzová rizika, kurzové náklady neseme samozřejmě my. Z hlediska české legislativy musíme platit mzdy našich zaměstnanců v korunách. A s tím počítáme, z toho také vycházíme, proto ani neděláme nějakou osvětu nebo školení ohledně tohoto kroku, protože pro běžné zaměstnance a pro jejich výplaty mest se vlastně nic nemění. To už jste mi trošku vlezl i do té další otázky, přesto se zeptám, přeci jenom možná někteří zaměstnanci i zavnímali tady tuto změnu v médiích. Není potřeba teda s nimi nějak tohle řešit? Neozvali se například v odborech nebo přes nějaké jiné kanály? Co se týče zaměstnanců, kteří se odborně s tímto tématem setkávají například ve financích nebo v obchodu, tak pro ně to je logická záležitost a tu změnu vítají a jsou s ní srozuměni. Pro toho běžného zaměstnance se opravdu nic nemění, ten dostává svoji sjednanou mzdu v korunách, takže tam nebyla žádná osvěta potřeba. A možná taková návodná otázka, pomohlo by Škodě Auto AS, kdyby Česká republika vstoupila do eurozóny? Tak my už po vstupu do eurozóny voláme mnoho let, jak Škoda Auto, tak celý automobilový průmysl, vzhledem k tomu, že jsme s Evropskou unií a se zeměmi eurozóny velmi spjati, vzhledem k tomu, že vlastně mnoho kontraktů, které máme s našimi subdodavateli a oni se svými subdodavateli jsou v eurech, tak my už v té eurozóně trošku žijeme a kdyby Česká republika do eurozóny vstoupila, tak nám to všem, zejména těm, kteří exportují, výrazně zjednoduší život, sníží to náklady na hedging a na konverzi měn a doufáme, že česká vláda k krokům, které povedou k našemu vstupu do eurozóny, brzy přistoupí. Vy jste to už trošku zmínil, ale v současné době jste zároveň prezidentem Sdružení automobilového průmyslu České republiky. Vnímáte tedy, že by celé odvětví uvítalo vstup České republiky do eurozóny, nebo ne? Určitě Sdružení automobilového průmyslu dlouhodobě vstup do eurozóny podporuje, jak jsem již říkal v předchozí otázce. My v podstatě v eurozóně fungujeme a pro všechny firmy v automobilovém průmyslu by to bylo velké ulehčení. Dámy a pánové, to byl Martin Jan, člen představenstva Škody Auto AS, prezident Sdružení automobilového průmyslu České republiky. Já vám moc děkuji, že jste si udělal čas a zavítal do našeho interview. Díky za otázku. A vám, vážní diváci, doporučím, pokud se vám líbil dnešní rozhovor, podívejte se i na ostatní rozhovory, které najdete na webu eurovčesku.eu a našem YouTube kanálu.